den, vážení diváci. Léto je čas jako stvořený pro hudební festivaly pod širým nebem. A tak není divu, že se v tomto období staly nedílnou součástí letního vysílání Strakonické televize. Ve Strakonicích se na závěr školního roku uskutečnil jedinečný koncert pěveckých sborů. Po ničivé vichřici se stále nedoporučuje vstup do některých lokalit ve městě. Na hradní nádvoří se vrátilo džamborí a jeho příznivci byli spokojeni. Země je tady pro každého. Tuto ideu šíří v rámci letošního turné po Evropě bostonský pěvecký sbor. Ve Strakonicích vystoupil společně s gymnaziálním sborem Marcely Mikové. Ojedinělý mezinárodní koncert nazvaný Goodbye Školo se uskutečnil v rámci festivalu Americké jaro. Spolupráce se zrodila kdysi z dávné spolupráce a můžu snad říct i kamarádství s lidmi okolo americké ambasády. Přišla nabídka, proč ji nevyužít. Nabídla jsem do Strakonic a díky vedení města a samozřejmě i díky kulturnímu středisku se povedlo tuhle akci tady zorganizovat. Bostonský dětský soubor má celkem 12 sborů. Do Strakonic přijel jeden, který čítal 69 zpěváků. Naši zpěváci pocházejí ze všech koutů celého světa, například z Haiti, Afriky, pocházejí i z jiných amerických států, ale nyní buď studují, nebo krátkodobě působí v Bostonu. I já osobně žiji v Bostonu, ale předtím se můj domov střídal na mnoha místech, protože můj otec byl vojákem, stěhovali jsme se i po Evropě. A rodina mé manželky pochází z Čech. Když jsme se vzali, převzal jsem od ní příjmení Treček. Prvořadým smyslem Kingovy práce není zpěv, ale snaha spojovat a vychovávat děti z různých sociálních vrstev tak, aby uvěřili v ideály humanity. Proto při vystoupení zazněl i protest song This Land Is Your Land, který kritizuje domnělou otevřenost společnosti k imigraci. V rámci letošního evropského turné bostonský sbor vystoupil také v Praze a v Terezíně. S bostonským sborem zkouším už 5 let a vystupuji s ním 3 roky. Považuji to za nejkrásnější věc, která se mi v životě přihodila. Zamilovala jsem si to. Pro strakonický gymnaziální sbor bylo vystoupení hostů z Bostonu motivací. Diváky ohromila šíře dynamiky a vcítění zpěváků do obsahu textu. Sílu má sborové zpívání skoro vždycky, zvlášť v té kvalitě, kterou k nám přivezl bostonský dětský sbor. A hlavně, že Strakoničtí viděli, kam se dá to sborové zpívání dotáhnout. Mám velkou radost, že přišla spousta lidí a že se z toho, že to není žádné vážné umění schované v koncertních sálech, ale dá se provést také na hradě v krásné letní odpoledne. Mám z toho velkou radost. Také Anthony Treček King, který je držitelem ceny Bílého domu za umění a humanitu, sbor vedený Marcelou Mikovou pozorně sledoval. Gymnaziální sbor je skvělý, opravdu velice dobrý, takže jsem si to užil. Jak americké, tak české písně, bylo to fantastické. Podobně jako v dalších městech a obcích České republiky se lidé ve Strakonicích 7. července poklonili památce mistra Jana Husa, jehož před 600 lety katolická církev prohlásila za kacíře a nechala upálit v kostnici, do níž se vydal obhájit své postoje. U pomníku mistra Jana Husa v Rennerových sadech se v den státního svátku sešla asi 100 lidí, aby si připomněla mučednickou smrt tohoto českého teologa a církevního reformátora. Starosta města Břetislav Hrdlička ve svém vystoupení zdůraznil Husovu neústupnost při obhajobě pravdy, která je inspirující i dnes. Jan Hus, známý i méně známý, bylo téma bývalého senátora Josefa Kalbáče. Ke shromáždění rovněž promluvil jáhen církve československé husitské Samuel Vašín. Asi hodinový vzpomínkový akt, jehož se zúčastnili vojáci ze Strakonického útvaru, zástupci Sokola, jednoty Karla Havlíčka Borovského a selské jízdy, moderovala herečka Valerie Zavadská.
Po skončení vzpomínkového aktu se atrakcí pro děti stala projížďka v Bryčce. Po cestách v Rejlerových sadech je bezpečně vozily dvě statné kobylky, i když jedné už bylo 30 let. Po sérii tropických veder zasáhla v minulém týdnu Strakonice ničivá vichřice, která 8. července v časných ranních hodinách napáchala ve městě rozsáhlé škody. Vichřice lámala mohutné stromy, odnášela střechy a ohrožovala životy zejména stanujících lidí v kempech. Na některých místech popadané stromy poškodily vodovodní potrubí, takže dodávka pitné vody musela být zajištěna pomocí cisteren. Naštěstí k žádným obětem na životech nedošlo, i když škody šplhají do milionů korun. V tuto chvíli bohužel mám konečnou a celkovou částku nedokážeme říct, nicméně celé ty škody se budou rozhodně blížit několika milionů. Pochvalu zaslouží zaměstnanci strakonických technických služeb a hasiči, kteří již od 2. hodiny raní začali s odstraňováním spadaných stromů, blokujících silnice, ulice i chodníky ve městě. Poděkování patří energetikům i občanům, kteří se dobrovolně zapojili do odklízení následků noční vichřice v okolí svého bydliště. Úklidové práce ve městě ale zdaleka ještě nekončí. Pracují technické služby, všechny složky záchranného systému, hasiči, policie, pracují opravdu nepřetržitě od rána do večera. Nicméně bude to nejméně ještě měsíc trvat, než se následky téhle události dají do pořádku. Vichřice způsobila škody také na letišti v Lipkách, kde její sílem neodolala dispečerská věž, která už více než 40 let dominuje přistávací ploše. Nejprve to vypadalo jako takový přijatelný, ale teď se to asi vyšplhá. Možná, že to může být i do milionu, jo, když jsme to zhodnotili. Takže odešla nám ta věž, střecha vlastně, ta strhla antény, meteorologickou stanici, komín, který nám vlastně prošel do baráku stropem, se prorazil na plachtařském hangáru, utržená střecha, tu jsme teda provizorně panelama zatížili. No a ještě budeme sčítat dále, no. Netroufnu si vůbec odhadovat, to nechám na odborníkách. Přes způsobené škody rozlíceným živlem strakonické letiště nepřestalo fungovat. No tak teďka my vlastně jsme normálně v provozu, se dá říct, trošičku jsme omezen tady tím tou meteorologickou stanicí, ale jinak to funguje. Máme provizorní anténu, takže dosah radiostanice splňuje ty kritéria, který má. Vítr jsme vyměnili, větrný rukáv, takže ty posádky ví pro přílet, pro ten základ to jde. Jako kalamitní byla posouzena situace v Rennerových sadech, na Podskalí a v okolí Mlýnského náhonu. Největší škody napáchala vichřice jak v Rennerových sadech, tak na Podskalí a v okolí Mlýnského náhonu. Rennerovy sady už jsou zpřístupněny, bohužel Mlýnský náhon a Podskalí jsou stále ještě nepřístupné a doporučujeme obyvatelům rozhodně nechodit na tyhle místa, protože jsou tam skryté defekty na stromech, které by samozřejmě mohly vyústit v to, že by větve mohly spadnout a tak dále a mohlo by dojít k nějakému neštěstí, ohrožení na životech. Do Strakonického hradu se vrátilo Jamboree, hudební festival, který příznivce bluegrassové muziky zcela uspokojil. Já si ještě pamatuju Jamboree, když tady bylo před těmi asi 15 lety. A jsem fakt rád, že to ty lidi tady udrželi, že se znova to vrátilo sem na hrad. No, ono to není úplně podstatné, hlavně když to Jamboree bude každý rok. Jestli bude na hradě nebo v amfiteátru, je to úplně jedno. Vám je to jedno, nebo je to... Tady to je lepší trošku. Jamboree 2015 odstartovalo za teploty 35 stupňů Celsia. Moderoval Míša Leicht z kapely COP. Podílel se i na programu, který nebyl ortodoxně bluegrassový. Zařadil do něj třeba folkové uskupení ze Strakonic. Kapelu Šafrán vede už 38 let Jaromír Benhak. Ten zažil ještě původní festival Rumpál. Rumpály, ty se konaly někdy kolem 80. let, ale teď už opravdu, vzhledem k stáří, už vám to nepovím. Ale co se týče toho Jamboree, já si myslím, že my sem zrovna dvakrát nepatříme, ale zase, jak říkal Míša, že to je asi spetření pro ty lidi. Obdivuju lidi, kteří sedí na lavičkách v tom bedru, tak jako úžasná atmosféra, dokázali vytvořit úžasnou atmosféru a já jsem moc spokojená. Typický bluegrass na nádvoří zazněl například při vystoupení kapely Bluegate. Zpěvačka Ilona Lechtová splnila slib. S fanoušky vodáky splula před festivalem řeku a přivezla i déšť. S
ochlazení přišlo na jambory více lidí a atmosféra nabrala na intenzitě. Berušky z Jablonce nad Nisou zahrály folk, country a pop. Program končil v noci, kdy proběhl křest nového alba kapely Neznámy. Ti přijeli na jambory z největší dálky, ze Slovenska. Křest pochopitelně korunovalo strakonické pivo. A nyní tady mám pro vás tip na výlet do blízkého okolí. Pokud při svých letních cestách zamíříte na Šumavu, zkuste si udělat zastávku ve Volyni. Výlet po stopách umělců, kteří kulturní život městečka od nepaměti ovlivňovali, může být inspirativní. Nic nekončí a myslím si, že i v současnosti je tady celá řada mladých lidí, kteří nějakým způsobem v téhle tradici pokračují, ať už teda jsou činni výtvarně nebo literárně nebo i jinak. Kromě ochotníků a jejich divadelní přehlídky Piknik, o které jsme již informovali, stojí za zmínku i činnost hudebníků. Při základní umělecké škole působí manželé Srnkovi a zrodil se zde mimo jiné multižánrový festival Koupák určený milovníkům muziky a kultury. Začalo to jako parta nadšenců. Já s mým kamarádem střední školy jsme začali dělat koncerty v klubu a tato plovárna se nám zdala nevyužitá pro tyhle typ tohoto, tyhle kulturní akcí, tak jsme to zkusili jednou a docela se to uchytilo, tak proto s tím pokračujeme už 7. ročník. Dokonce i ojedinělá plovárna napájená vodou z Volyňky, kde se festival koná, má status kulturní památky. Nese rukopis architekta Václava Kolátora, autora plovárny pod skálou pod Barandovskými terasami. Volyňská plovárna z roku 1940 se zachovala téměř nezměněna. V současné době je to de facto nejstarší plovárna v České republice. Starší dnes už bohužel nefunkční plovárna na Barandově vznikla o 10 let dřív než tato plovárna. Kromě koupaliště můžete navštívit muzeum, kde celé léto potrvá výstava dřevorytů Josefa Krejzy z Husince, umělce, který nezachycoval jen pohledy od brány Šumavy. Pražský hrad, Svatovická katedrála, Štramberk na Moravě, ale jsou tištěny ze dřeva Husovo kraje, ze dřeva, které vlastně prošlo rukami toho našeho spolukrajana Josefa Krejzy. Krejza patřil mezi dlouhodobě opomíjené autory. Za svého života nepatřil k takzvané smetánce a tvořil mimo hlavní umělecké okruhy. Zemřel v 45 letech při druhé světové válce. Jak byl tichý za svého života, tak byl tichý i po své smrti. Veřejnost začala znovu objevovat nesprofanované umělce zhruba před 15 lety a zpětně docenuje jejich díla. Je tomu tak například u bratří Boháčů. Na výstavě českého symbolismu Tajemné dálky v Anežském klášteře v Praze má své obrazy i Alois Boháč. Poslední dobou to dost uvadalo, zvlášť za minulého režimu, i když pár osobností tu bylo, a poslední dobou jsem rád, že se zase umění i to současné dovoleně vrací a že je taková příjemná zastávka směrem na Šumavu. Tentokrát mám pro vás sportovní pozvánku romského sdružení Strakobent. Strakonické sdružení Strakobent, založené v roce 2013, nyní zintenzivnilo svou činnost, kterou směřuje na využití volného času mládeže ve Strakonicích. Sdružení podle Vasila Grunzy čítá až 150 lidí. Po středeční vichřici narychlo uspořádalo brigádu v Rennerových sadech a v okolí pivovaru, do které se zapojilo přes 30 lidí. Úklid trval více než 3 hodiny. Další akce je naplánována už na sobotu 18. července na Křemelku, kde se odehraje romský turnaj ve fotbale. Sportovní den začíná v 9 hodin ráno a zvaná je i veřejnost. Romsky řečeno a ven savore. Přijďte všichni. A to je ze zpravodajského bloku Strakonické televize vše. Přeji vám krásné červencové dny.